Hlavní město společně se spolkem Alma Mater zorganizovalo ve Škodově paláci nábor do registru dárců kostní dřeně. Zapojit se mohli při splnění několika podmínek všichni zaměstnanci magistrátu od 18 do 35 let, ale i široká veřejnost. Samotný vstup do registru je úplně jednoduchý. Tam stačí, když vlastně dá člověk vzorek slin a vyplní krátký formulář. A pak se může stát, že bude člověk, který bude potřebovat zrovna jeho krvetvorné buňky, takže mu takhle může zachránit život. Důležité je, a nejpodstatnější, samotný odběr kostní dřeně je dnes už v podstatě bezbolestná záležitost, takže se vůbec není čeho bát a určitě pojďte do toho, má to smysl. Koronavirus zpomalil nábor do registru dárců kostní dřeně a proto každý nováček je vítán. Zapsat se přišli i radní hlavního města Adam Zábranský a Vít Šimral. Naše zdravotnictví teď prošlo velmi těžkou zkouškou a je potřeba mu pomoct, jak to jen jde. A tohle je vlastně to minimum, co můžu udělat. Jednak chceme jít příkladem a nastartovat zase zájem o registraci právě do registru dárců kostní dřeně. A pro mě osobně ten pocit, že můžu zachránit lidský život, je velmi hodnotný. Zapojili se i tři zaměstnankyně odboru evropských fondů. Nám to připadá jako skvělá příležitost, když to máme tady v budově v práci. A bereme to tak, že kdyby byla shoda, tak prostě stojí to za to komukoliv pomoct a zachránit, i kdyby to byl jeden život. Detailní informace o dárcovství pak získáte na stránkách registr.kostnidřeň.cz. Lukáš Kubát, Televize Praha.